Město Vsetín myslí i na ty nejmenší. Pro vsetínské děti rekonstruuje a staví nová dětská hřiště. V letošním roce je to hřiště na sídlišti Jasenka, hřiště na sídlišti na Kopečku a v podstatě i to Rákosničkovo hřiště, které jsme s pomocí veřejnosti vlastně vyhráli a dokázali spravit na ulici Jiráskova na Trávníkách. Rákosničkovo hřiště bude slavnostně otevřeno již tuto sobotu 13. srpna a hřiště v hodnotě 1,5 milionu korun také slavnostně spolu otevře Michal Nesvadba. Co se týče té Jasenky, tam se to hřiště dodělává teďka, vlastně poslední 14 dní realizace máme před sebou. Byly tam kompletně vyměněny prvky, teďka jsou takové přírodní zakátového dřeva, vznikne tam rybářská loď, průlesky a v podstatě další herní prvky. Celé hřiště bude oplocené, takže si myslím, že ten standard dodržujeme tak, aby tam nechodili zvířata a jiné elementy, takže ty děti jsou ve větším bezpečí, když bych to tak řekl. Na sídlišti Jasenka u domu číslo popisné 750 nebude také chybět dvojhoupačka, lavičky, odpadkové koše, povrch bude z litého vodopropustného pryžového povrchu. Rozpočet na realizaci tohoto hřiště byl něco kolem 1,2 milionu korun. A jak říkám, do 14 dnů teda by mělo být hotové. V září potom začínáme na tom Kopečku. I když už je staveniště předáno, tak jsme se s dohotovitelskou firmou dohodli, že v podstatě první objednají hrací prvky, protože tam je 6 až 10 týdnů vlastně doba dodání, takže i když je staveniště předáno, tak se tam nic neděje, až budou dodány prvky, tak vlastně se tam naběhne a to hřiště se zrealizuje, zejména z toho důvodu, že jsou prázdniny, takže dětem bychom vzali, i když staré, tak přece jenom místo, kde si hrají tradičně. Oprava hřiště na Kopečku, tedy až po prázdninách. Město zde vybuduje vše, co patří ke standardům. Povrch bude stejný jako na sídlišti Jasenka a hřiště bude oplocené. Předpokládaná cena rekonstrukce je 1,4 milionu korun.